Ať je to neuvěřitelné, tak každý z nás má ve střevě zhruba 1 až 2 kg čisté bakteriální masy, čili obrovské množství bakterií. Ten počet bakteriálních buněk dosahuje hodnoty 1×10^14, což je o jeden řád víc, než je počet buněk, které tvoří naše tělo. Takže bakterie jsou naprosto v převaze nad našimi tělesnými buňkami. A pokud se podíváme na počet bakteriálních druhů, které tvoří naši střevní mikroflóru, tak ten dosahuje hodnoty až 1 000. Selským rozumem je pak naprosto pochopitelné, že tyto bakterie v našem střevě, a takzvaná mikroflóra, dnes už se odborně označuje jako mikrobiom, nás ovlivňuje a řídí mnohem víc, než jsme ochotni si připustit. To, že působí na imunitu, tak to už dneska, troufám si říct, ví téměř každý. Ukazuje se, že 70% imunity máme právě ve střevě a celá řada onemocnění, kde bychom to vůbec nečekali, právě vychází z poruchy střevní mikroflóry a jejího špatného vztahu právě ke slizniční imunitě v našem střevě. Pokud se podíváme na reumatoidní artritidu, alergii, astma, atopickou dermatitidu, autoimunitní onemocnění, střevní záněty, některá onkologická onemocnění, tak tyto poruchy, tato onemocnění jsou velmi často právě spojena se změnou střevní mikroflóry a například právě užívání antibiotik může být spouštěcím mechanismem pro vznik těchto onemocnění. Setkal jsem se s řadou případů, kdy pacienti, kteří prodělali antibiotickou léčbu, po té antibiotické léčbě onemocněli atopickou dermatitidou, najednou se u nich objevil nespecifický střevní zánět a podobně. Dál bych jenom pokročil ještě některým zajímavostem, které stojí za to zmínit. Střevní mikroflóra významným způsobem ovlivňuje náš energetický metabolismus. Je rozdíl mezi střevní mikroflórou štíhlého člověka a střevní mikroflórou obezního člověka. Když vezmete mikroflóru ze štíhlého člověka, přenesete ji do laboratorní myšky, tak ta myška, i když má vysokokalorické krmivo, lidově řečeno se přežírá, tak díky té štíhlé mikroflóře ta myška nebude tloustnout. A naopak, když vezmete mikroflóru z obezního člověka, přenesete ji do druhé laboratorní myšky a ta myška bude na dietě, bude mít nízkokalorické krmivo, tak i přesto díky tomu, že obdržela tu obezní mikroflóru, tak bude permanentně tloustnout a ten její nižší body mass index prostě bude vyšší. Jo, takže skutečně prvním a základním krokem jakékoliv redukční diety by měla být úprava střevní mikroflóry, k čemuž právě slouží a mohou sloužit probiotika. No a poslední věc, u které bych se rád krátce zastavil, je vztah střevní mikroflóry a naší psychiky. Ať je to neuvěřitelné, jsou to právě střevní bakterie, které ovlivňují, výrazným způsobem ovlivňují naši náladu, naši psychiku, naše duševní rozpoložení. Existuje něco, co je označováno jako gut-brain axis, neboli osa střevo-mozek, pomocí které naše střevní bakterie, naše střevní mikroflóra komunikuje přes nervus vagus, což je bloudivý nerv, s naším mozkem. A ty bakterie skutečně přes tento nerv jsou schopné vysílat celou řadu signálů, které nám vyvolávají pocity spokojenosti nebo pocity nespokojenosti. Střevní bakterie ovlivňují produkci serotoninu. Serotonin je hormon štěstí, který se používá v různých derivátech k léčbě například depresí. A je zajímavé zmínit to, že 95% serotoninu, čili tohoto hormonu štěstí, máme právě ve střevě. Dále bakterie ve střevě produkují například gamma-aminomáslnou kyselinu, která výrazným způsobem sklidňuje. Jo, takže má velmi důležitý efekt například při poruchách soustředění, při stavech, kdy je člověk rozrušený, nervózní. A opět jsou to střevní bakterie, které tuto látku, tuto molekulu produkují. A pokud půjdeme směrem do farmacie, tak celá řada léčiv je právě postavená právě na této účinné látce. Co bych pak rád ještě zmínil, tak je vliv moderního života, vliv naší moderní stravy na střevní mikroflóru. My se výrazným způsobem odlišujeme od toho, na co byli zvyklí naši předkové, na co jsme byli v podstatě my jako lidé evolučně dlouhodobě přizpůsobeni. Byli jsme přizpůsobeni na to, abychom konzumovali potravu, která obsahuje celou řadu bakterií a samozřejmě ve velké množství i bakterií probiotických. Když dnešní moderní člověk přijde do obchodu, přijde do supermarketu, koupí si trvanlivou potravinu,
tak není nad podiv k tomu, že velká část těch potravin je téměř sterilních, protože mají dlouhodobou trvanlivost, obsahují celou řadu konzervantů a my tím, že se najíme, dostáváme v podstatě do našeho střeva mikrobiologicky mrtvou stravu. Nedostáváme do střeva ty bakterie, které mohou příznivě působit na celou řadu fyziologických procesů v našem těle. Ilja Mečníkov už dávno na začátku 20. století prokázal, že konzumace přátelských bakterií, čili probiotik, významně přispívá k udržení lidského zdraví. Dostal za tento objev Nobelovu cenu. On dokázal, že například u bulharských pasteveckých národů, které dlouhodobě konzumovali mléčné fermentované produkty, ať už jogurty nebo kefíry, se výrazně snížilo riziko rakoviny nebo riziko kardiovaskulárních onemocnění. A to zejména ve srovnání s tehdejší moderní západní populací. A toto pravidlo platí samozřejmě do dnešní doby. Nám stále více chybí dodávka těch přátelských bakterií do našich střev, do našeho střeva. A pokud se o naše střeva nebudeme dostatečně starat, pokud nebudeme konzumovat dostatek jogurtu, dostatek probiotických bakterií, tak se nám samozřejmě automaticky bude zvyšovat riziko vzniku onemocnění, o kterých jsem hovořil. To znamená alergií, astmatu, střevních zánětů, onkologických onemocnění a podobně. To, že v dnešní době výrazným způsobem vzrůstá počet lidí, kteří trpí alergií nebo u kterých se vyskytuje atopická dermatitida, tak to je naprostým důkazem té dnešní moderní sterilní doby. Hygienická hypotéza jasně říká, že sterilní prostředí, ve kterém žijeme, to znamená omezený kontakt s bakteriemi, včetně bakterií, které bychom mohli konzumovat právě v potravinách, výrazně narušuje regulaci imunitního systému a náš imunitní systém, který se nevybouří nebo nestabilizuje právě kontaktem s těmi probiotickými bakteriemi, se musí někde vybouřit. Musí se prostě někde projevit a projeví se právě například tím autoimunitním onemocněním, alergií, astmatem. V rámci společnosti Essence přinášíme jednu z možností, jak naprosto jednoduše, komfortně dodat do našeho střeva přátelské bakterie. Probiotika Essence představují možnost přípravy čerstvých probiotik ve formě jogurtu, kdy příprava těchto probiotik představuje naprosto jednoduchou proceduru, kdy se smíchá čerstvé mléko s naším produktem Probiotics. Toto mléko se ve speciálním yogurt makeru nechá fermentovat za přítomnosti těchto probiotických bakterií a do druhého dne máte luxusní, chutný a čerstvý jogurt plný živých přátelských bakterií. Bakterií, na které byli zvyklí naši předkové a bakterií, které příznivě působí na náš imunitní systém, na naši fyziologii. Vedle probiotických kultur obsahuje probiotikum Essence ještě synergickou kombinaci dvou velmi důležitých složek, a to je kolostrum a inulin. Kolostrum je kravské mlezivo, které je velmi bohatým zdrojem imunoglobulinů, čili protilátek, celé řady imunoaktivních molekul a růstových a regeneračních faktorů. Třetí významnou složkou Probiotics Essence je inulin. Inulin je rozpustná vláknina izolovaná z čekanky, z kořenů čekanky. Prebiotikum je významným zdrojem energie pro naše přátelské střevní bakterie. To znamená, my naším domácím jogurtem nedodáváme do střeva pouze přátelské bakterie, ale dodáváme pro ně i zdroj energie. To znamená jakési krmivo, které významným způsobem podpoří množení bakterií, přátelských bakterií v našem střevě.